Zajímavý příběh velké ženy, i tak bychom mohli nazvat životní pouť Marie Šindelářové, kterou s jejím uměleckým pseudonymem Ludmila Hořká řadíme mezi nejvýznamnější umělce Moravskoslezska. Díky jejímu zájmu o lidovou slovesnost a její tvorbě je také označována za Boženu Němcovou hlučínského kraje. Tam, kde rozmanité stromy i samorostlé rozsochaté prouťoví po straně jedné, Olšina po straně druhé nejmožnější krásou hýří, je mé království. Tam si snívám a šeptám, divočím i bouřím, ale nejraději si zpívám, umím mluvit i mlčet. Je-li někdo tak stár jako já, naučí se i jiným věcem. Marie vyrůstala v prosté venkovské rodině chalupníka Benjamína Holubka z malé osady Dvořisko. Po smrti její matky nastalo pro malou Marii těžké období, protože se musela přestěhovat do Kravař a střídavě žila u svého otce a u svých tet. Velmi ji ovlivnilo prostředí, ve kterém vyrůstala, a to bylo prostředí hostince jejího otce, který vlastnil hospodu. Malá Marie už od svého dětství svému otci musela pomáhat, takže se pohybovala, dá se říci, celé dny v hospodě, poslouchala tam příhody, poslouchala tam vyprávění těch štamgastů, kteří tam docházeli, a vzhledem k tomu, že měla velký vyprávěcí a literární talent, tak si velmi záhy začala ty příhody, které poslouchala, zapisovat. Dá se tak říci, že už od útlého dětství sebou všude nosila notýsky a zapisovala si různé písničky, pověsti, pohádky, kterými se vlastně ti lidé v hospodce bavili, respektive i bavili tu malou Marii. Takže v podstatě sbírala tu lidovou slovesnost už od útlého dětství. Přízvisko Hořká si zvolila podle svého vlastního života, který nebyl jednoduchý. Poté, co se v roce 1911 vdala, její manžel umřel. Podruhé se tak vdala za jistého pana Šindeláře a celkem měla 11 dětí. Po smrti svého otce zdědila hospodu, kde na plný úvazek pracovala. K tomu vychovávala své děti a zároveň ve dne, ale hlavně v noci psala. Pozůstalosti jsou opravdu psány na různé malinké papírky, které zachytila vlastně během toho dne v hospodě, když jí napadla nějaká myšlenka, tak ji okamžitě zachytila třeba nějakou účtenku, nebo potom po nocích vlastně psala na jakýkoliv papír, který přišel pod ruku, takže ta pozůstalost, která se dochovala po Ludmile Hořké, je velmi zajímavá v tom, že ten způsob tvorby byl opravdu netradiční. Nesedla si k čistému papíru, nesoustředila se na to, co bude psát, ale psala velmi spontánně, velmi, dá se říci, úsporně, protože díky tomu, že psala v nářečí, tak přesně dokázala pojmenovat a zachytit způsob té problematiky bez toho, aniž by musela sáhodlouze na několik desítek stránek ty věci popisovat. A tož nic ve zlém. Pokloňte se i takovému švihnutí průtečkem, protože ruka, co kárá, se i stará. A věřte, že jen tak a nejinak to musí být. Pokud máme zmapovat Ludmilu Hořkou jako literátku, tak samozřejmě se zaměřuje jednak na sběr lidové slovesnosti, čili na poezii, je autorkou liricko-epických básní, přičemž ty nejvýznamnější básně jsou Ondráš a Juráš a Bejaminek. Dá se říci, že kvalitou mnozí tady tuto tvorbu přirovnávají dokonce k vodníkovi Karla Jaromíra Erbena. No a dále je Ludmila Hořká autorkou několika próz, respektive 7 próz, přičemž jsou to 3 autobiografické romány, které zachycují její život, a jsou to také drobné povídky, respektive novely. Za nejvýznamnější dílo Ludmily Hořké je považována novela Bejatka, která je vnímána hodně jako její autobiografický obraz. Práce v hostinci Ludmilu Hořkou neustále držela v rodném Dvořisku. Do velkého literárního světa mezi známé umělce se tak vůbec nedostala, ale svět umělců ji přijal, také díky čistotě její tvorby. Poté, co začala druhá světová válka, tak to tady na Hlučínsku neměla vůbec jednoduché, protože vlastně německé obyvatelstvo odmítalo navštěvovat ten český hostinec, který ona vlastnila, a odmítalo jí jakkoliv pomáhat. Dokonce po vypuknutí druhé světové války ji stíhalo gestapo, protože tím, že psala do těch českých novin a propagovala českou řeč, tak se jim zdála být nebezpečná. Takže vlastně na celý rok uprchla do Kostelce na Hané, kde se dokonce skrývala u Petra Bezruče a pobývala tam. Gestapo při prohlídkách většinu její tvorby zničilo, musela tedy začít znovu. V roce 1959 přestala pracovat v hospodě a následně se přestěhovala ke svým dětem. I dál ale byla velmi čilá, sbírala lidovou slovesnost, založila dokonce národopisný soubor Bejatka, který dál pokračuje v její tvorbě. Ludmila Hořká umřela 4. října roku 1966 v Opavě. Letos si připomínáme její nedožité 120. narozeniny.